Začalo nám léto a to je doba, která krajinářský fotografii zrovna dvakrát moc nepřeje. Dobrý světlo je tady tou dobou pomalu zázrak. Buď to je to hodně brzo ráno, na chviličku, anebo zase pozdě večer, zase na chviličku. A z toho vyplývá, že těch fotek, které budou koukatelný, bude přes to léto o něco míň. Ale to neznamená, že přestanu někam chodit. Rozhodně vás budu sebou brát dál na výlety, i když to focení bude o něco míň. Tak pojďte se mnou. Tak já vás zdravím, přátelé. Jsme kousíček směrem na Rumburk. Jmenuje se to tady nějaký hraniční rybník a dneska tady začínám svůj asi 15-kilometrový okruh. Půjdu lesama, zase je to taková krajina, kde nevím, co čekat. Tady byl jsem tady, nebo respektive projížděl jsem, ale vůbec nevím, co tady bude. Že tady budou nějaký rybníky, chci se podívat na nějakou horu Stožec, která tady je, kus odtutě Jedlová, což je taková hora s vyhlídkou. No a dneska měly být mlhy, jako vždycky, když se člověk spolehne na počasí posledního půl roku, tak to nevyšlo. No, zkusím tady u toho rybníka udělat pár fotek. Tak se podíváme, co nám z toho vyjde. No a za pár minut nám vyleze slunce. Já jsem tady zatím u toho rybníku. Moc jsem toho nenašel, takže jdu se vydat trošku dál do lesa. No něco málo fotografií tam přece jenom vzniklo. Ale z mýho pohledu určitě asi nic, o čem byste psali domů. No a tamhle to pomalinku vychází. A tady to, co právě vidíte, to je takový vlastně už obvyklý jev našich lesů. Prostě za chvíli nebudou. Budu si na to muset nějak zvyknout. Tak mám za sebou první dva nějaký kiláčky a udělal jsem pár fotek. Zatím není žádná taková, z který by byl prostě nadšenej, ale možná až domů dojdu, tak tam jednu nebo dvě najdu. To bylo tam takový zajímavý vycházející slunce. No, teďka jdeme dál a čekají nás lesy, ale co se týče focení, už od toho moc nevidím, protože jak mělo být dneska zataženo, tak zase svítí sluníčko. A v prudkém světle se opravdu fotit moc nedá. No a tady to je vlastně nejhorší období roku pro mě jako fotografa, který fotí venku, protože v tuhle tu chvíli má to všude všechno strašně kontrastní a člověk se s tím strašně pere. No a pár metrů po tomhle tom se mi podařilo udělat možná asi nejlepší fotku tady toho dnešního dne. Opravdu jsem chytnul takovýhle ještě zbytky toho slunce, který bylo měkký a fotku jsem udělal ve dvou úpravách. Jedna je taková zelená, syrovější a tu druhou, tou jsem chtěl potrhnout tu měkkost toho světla, který v tu chvíli bylo. A o další pár metrů dál mě zaujalo tohleto. Takže nebylo to tak nejhorší, nějaká fotka se povedla, ale vy už to teďka víte, že v příštím videu to bude jenom výlet, protože tam jsem necvak jednu jedinou. Thank you.
A tady na tom místě, jak asi se můžete vidět, tak fotím ty paprsky slunce. Vyfotil jsem to před malinkou chvilkou, teď to trošičku jako povylezlo, už to není tak patrný, ale podíváme se na to, jak nám to vyšlo a jestli nám to vůbec vyšlo. Tady na tom místě vám ukážu ještě dvě úpravy ty samé fotky. Vlastně nakonec proč ne, že jo? Důležitý na tom je, že vlastně změnou ty barevné palety, tím změním úplně celou náladu a vypadá to tam daleko temnější a chladnější, než to bylo. Prostě člověk si občas musí hrát s tím, co mu ta daná situace nabízí. No, já jsem se vynořil teďka z lesa a teďka jdu po nějaký tolštejnský cestě. A vede to ke zříceněně hradu. Když se člověk působí moře, tak řekne vždycky středověký. No, vím o tom úplný part, takže si tam pak přišlu nějakou cedulu, až tam budu. No a ani nevím, jestli se vlastně nahoru dá vylíst. Já jsem tam viděl, že tam byly nějaký jako žebříky, ale ono tady toho teďka poslední dobou hodně předělávají. Tak až tam dojdu, tak uvidím. Takže já jsem byl na Tolštejně, nebo 10 metrů pod ním. Tam je postavená, jak za mnou vidíte, hospoda. A ta hospoda tam má turniket a na těch posledních 10 metrů do ty vejšky prodává lístky. Což by mi ani tak nevadilo. Já sice jsou to takový pijavice, ale s tím jsem smířený. No ale oni to prodávají až o 10. Takže i když tam byl majitel, tak prostě nahoru se člověk nedostane, dokud ono tam nepustí. No, nedá se nic dělat, čekalo tam asi 10 lidí na to, aby vylezlo těch 10 metrů a já tam hodinu a půl čekat kvůli tomu nebudu. Takže se vracím zase dolů a zkusím ještě něco pofotit po cestě. Takže já už se pomalu vracím k autu. Dneska jsem toho moc nenafotil, protože opravdu v létě je jenom pár hodin na to, kdy já umím fotit. Ve 80 let to prostě nejde, nebo výsledky nejsou takový, který chci. Takže ušel jsem si nějakou trasu, mapu dám nejspíš tady dolů pod video a my se zase uvidíme někdy příště. Tak ahoj. No a tady to všechno má ještě jeden dodatek. Vůbec jsem tady v tu chvíli netušil, že se na dalších x týdnů úplně zaseknu a nebudu schopný udělat jednu jedinou fotku. Chodil jsem na spoustu výletů, ale budou to už jenom chvíle ty chodící, protože se prostě nedařilo. Možná je to nějaká tvůrčí krize, absolutně netuším proč, ale nejde to. Takže budu doufat, že až zase trošku to léto skončí, tak to bude úspěšnější. Mezitím jsem se ještě vrátil k jedné takové věci, s kterou jsem pořádně ještě ani nezačal, a to bylo, že jsem začal fotit kytky. Takže na starý kolena začínám takhle šílet.